Hezký den, před námi je pravidelný Opavský expres. Jsme rádi, že jste s námi. Porota vybrala vítěze architektonické soutěže na budoucí využití Bredy. Loutkové divadlo se po letech dočká rekonstrukce a v Jeseníkách začala lyžařská sezóna dříve než v minulých letech. Je vybráno z více než 40 renomovaných ateliérů, které se přihlásily do architektonické soutěže na budoucí využití obchodního domu Breda. Porota vybrala do soutěžního dialogu 5 nejlepších, z toho 3 ze zahraničí. Podílet se na novém využití historického obchodního domu Breda mají zájem ateliéry ze všech koutů světa. Nabídky do architektonické soutěže přišly z Argentiny, Španělska, Belgie, Anglie nebo Slovenska. Porota to měla hodně těžké. Takže já jsem z toho měl velkou radost. Všechno jsou to velké slavné studia, ať už architektonické nebo projekční, jsou v tom profesoři. Je tam spousta krásných referenčních staveb, to, co se jako povedlo. A některé skutečně týmy mají perfektně sestavený ten tým, který má na tom pracovat, ať jsou to projektanti, architekti, technici, manažeři, sociologové, marketéři, takže fakt bylo z čeho vybírat, nebylo to jednoduché. A bylo to úděsné, protože šlo o tak kvalitní týmy všeobecně, že nastavit si to a prodiskutovat všechno tak, aby nakonec ta porota si byla jistá, že vybrala dobře, bylo skutečně velmi, velmi náročné. Šlo o to, aby ty týmy neuchopovaly to samotné zadání, ve smyslu, že by něco navrhovali. Přihlížel se zejména k tomu, jaké typy referenci se shodovaly s tímto naším zadáním, jak se stavili tým, povětšinou to byly multioborové týmy. Z tolika nabídek navíc spoustě zahraničních byli všichni překvapeni a svědčí to o tom, že Breda je světoznámou stavbou. To je právě to neuvěřitelné. Já jsem to tak trošku tušil, že ta Breda, o té Bredě se ví. Já z těch našich kruhů architektů samozřejmě mám odezvy a nejenom teď, když jsme začali uvažovat o tom soutěžním dialogu, ale už mnoha leta předtím se o Bredě s různými kolegy bavím, všichni vědí, co je Breda, všichni vědí, co to byl za a stále stojí, že jako úžasný barák, takže myslím, že všichni byli překvapeni, ale tak trošku tušit se to dalo. Týmy vybraných studií už si Bredu prohlédly a seznámili se i s různými limity, ať už památkářskými nebo technickými, a teď budou tvořit konkrétní návrhy. Cílem je rozhodnout, k čemu bude památka sloužit a jestli nebude pro město finanční zátěží. Loutkové divadlo v Opavě se po dlouhých letech dočká rekonstrukce. Bránil tomu fakt, že budova nepatří městu a tím pádem do ní nemohlo investovat. Letos se ale podařilo dohodnout se s církví o jejím odkupu a aktuálně už i na ceně. Zatímco církev československá husitská požadovala za budovu loutkového divadla 8 milionů 100 tisíc korun, město nabízelo 5 milionů. Nakonec se dohodli na kompromisu. Máme obrovskou radost, protože se nám podařilo s československou církví husitskou domluvit. Akceptovali naši nabídkovou cenu, která činila 6 milionů 100 tisíc korun, a s touto souhlasili, takže jsme se domluvili, že vlastně připravíme veškeré podklady, to znamená geometráky a tady ty věci, přesné rozdělení budovy, a v příští tím roce by proběhl samotný prodej této budovy. Odkup se týká čistě části budovy loutkového divadla. Přilehlý obytný dům zůstane v majetku církve. Následně město začne hledat nějaký vhodný dotační titul na celkovou rekonstrukci loutkového divadla a budeme chtít ty prostory, které dneska nejsou důstojné pro loutkové divadlo, tak opravit a udělat nějakou celkovou rekonstrukci, možná zajistit i nějaké další prostory pro šatny a pro nějaké možná herny pro děti a podobně. Celková rekonstrukce by měla začít v roce 2025 a trvat by měla maximálně jeden rok. My jsme limitováni jedním termínem, a to je, že sezóna loutkového divadla je vždy od září do konce června, takže vzhledem k tomu, že se nám to asi nepodaří teď v příštím roce to spustit od toho září, to se nám tak rychle nepodaří připravit nebo najít nějaké vhodné dotační tituly, tak si myslím, že se bavíme o roku 25. Po rekonstrukci bude budova sloužit pouze loutkovému divadlu. Středisko volného času, které objekt provozuje, se i z minizoo přestěhuje do nových prostor.
Pokládáme, že se budou stěhovat na Jaselskou ulici, kde by právě taky v tuto chvíli se podává žádost o dotační titul na rekonstrukci, modernizaci učeben v rámci půdní ve stavby v této lokalitě. Takže v budoucnu bychom rádi, aby se středisko volného času přestěhovalo tam. Samozřejmě už se na to těšíme, protože středisko volného času bude mít krásné prostory a také dobrovolní herci a lidé to mají v Opavě moc rádi, takže jsem rád, že jsme se s Jirky domluvili a že se o tuto budovu můžeme starat. A znova tam rozvedeme krásnou loutkovou činnost. Město s církví vyřešilo i havarijní stav dřevěného lešení, které hrozilo zřícením a ohrožovalo tak kolem jdoucí. Původně je přitom mělo chránit před padající omítkou. Někdy před měsícem jsme dostali statický posudek, který opravdu deklaroval to, že to lešení je naprosto v havarijním stavu. Proto jsme jako město okamžitě učinili opatření, že jsme vlastně zakázali vstup tady na ten do těch prostor kolem toho chodníku. Vyzvali jsme majitele, aby začal okamžitě konat, což církev udělala. Vlastně to lešení bylo velmi rychle odstraněno. Podle mých informací proběhla už i nějaká sanace té budovy tak, aby se zamezilo nějakým případným problémům s tou padající omítkou. Lidé tak už kolem budovy projdou zcela bezpečně, aniž by ji museli obcházet po chodníku na protější straně ulice. Opava bude v roce 2024 hospodařit s vyrovnaným rozpočtem bez zapojení jiných zdrojů. Radnice počítá s příjmy přes 1,6 miliard korun. Stejnou částku navrhuje i jako výdajovou část. Rozpočet schválili zastupitelé na svém posledním jednání a více o něm se dozvíte v dalším vydání Opavského expresu. O jeden až dva týdny dříve začala letos v Jeseníkách lyžařská sezóna. Díky bohaté sněhové nadílce se lyžuje na velmi kvalitní směsi přírodního i umělého sněhu. V provozu jsou mimo jiné sjezdovky Ski Express, Roháč a Kazmarka v Karlově a Kopřivná v Malé Morávce. Večerním lyžováním zahájili provoz sjezdovky na Kopřivné a lyžaři jsou velmi spokojeni. Ti nám dovolilo zasněžovat dřív, byly dobré podmínky. Stihli jsme všecko o týden dřív, než jsme chtěli, protože původní plán byl, že začneme 15. Vydařilo se podmínky, všecko vypadá úžasně, lidi přijeli, tak je to dobrý. Máme v provozu všecko, máme vlastně obě dvě sjezdovky. Od zítra už jedeme standardně denní lyžování, začali jsme vlastně dnešním večerkem. Spokojeni jsou i provozovatelé, kteří zvládli upravit a zpevnit sjezdovku, která by měla přežít i případné oblevy. Tak je to úžasné, poprvé asi po 20 letech, myslím si, že zahajujeme na více než metru sněhu, takže podmínky jsou naprosto fantastické, ideální a všechny zvu. Včera právě jsme přemýšleli, kam pojedeme nahoru a najednou, wow, Kopřivná otevírá, osmího. Říkám, tak jedeme, letíme, že, Nelly? Ne, přijeli jsme jenom prostě na otočku, tam a zpátky z Vyškova sem a zase pojedeme do Vyškova, takže nás čeká utrpení za volantem, protože tady úplně zřídíme, ale je to super. Parádní, úplně luxus! Výborné, podařilo se jim to, pista je úplně super. Je to jak v Itálii tady. Z Opavy, já jsem z Opavy a Strejda je z Bruntalu. Na lyžaře čekají i další vylepšení a zlepšení komfortu lyžování. Letos jsme investovali do zimy asi 13 milionů korun. Udělali jsme spoustu tady do úprav, které si myslím, že lyžaři ocení hlavně z hlediska profilu sjezdovky a i turnikety, nové systémy odbavovací a spousta dalších vylepšeníček, hlavně třeba pro nejmenší tady ty bobovací zóny, nový dopravní pás tady, respektive do školky. Takže ty všechny věci dohromady, když to sečtete, tak jenom na investičních penězích to bylo něco přes 13 milionů. Tady je vidět ten nový dopravní pás, takže vpravo budou děti bobovat a ten pás je vyveze zase nahoru a tady budou končit, když budou chtít si udělat pauzu, tak si tady zaskáčou na zbrusunové trampolíně. Tady ještě přijdou takové nafukovací válce, které to celé jako ohraničí, ať je to úplně bezpečné. No a už máme připravené takové věže s průliskama a tak dále. Myslím si, že pro děcka se teď na Kopřivné výrazně jako zlepší to prostředí. V Jeseníkách jsou plně připravená také parkoviště a téměř naplněny všechny ubytovací kapacity. Tolik z dnešního Opavského expresu. Další díl nabídneme ve středu. Mějte hezké dny a na viděnou příště.